Toto je David. Přestal kouřit pomocí náplastí Nikoret. Toto je Pavel. Také přestal kouřit, ale náplast nepoužívá. S nalepenou náplastí není pro Davida problém vyrazit ven s přáteli. Pro Pavla to problém je, ale to je v pořádku. Jemu se líbí bavit se o samotě. David již brzy nebude muset náplast používat vůbec a jeho chuť na cigaretu bude stále menší. A pokud jde o Pavla, ale ne. Místo cigaret, mysli Nikoret.